Pojďme se podívat na základy práce s dokrem. Spustíme si dokr desktop. To, jestli běží nebo neběží, můžeme ověřit v liště tady u času. Chvíli to trvá, ale nakonec se podaří. Pojďme se nejprve podívat na nastavení. To najdeme tady u toho ozubeného kolečka Settings. Přestože doporučuji mít zaškrtnutý na liště General toto, tak já to obecně nedoporučuju. Mám s tím špatné zkušenosti, nevím, jestli to je chyba v Nete nebo v Dokru nebo kde, ale minulý rok, když jsem toto zatrhnul, tak Nete aplikace měly velmi dlouhé načítání. Napsal jsem o tom dokonce článek na blogu. Odkaz na ten článek najdete v komentářích k tomuto videu. Tady obvykle odškrtávám send usage statistics a e, měli bychom mít už zaškrtnutý use docker compose v2. Na kartě resources advanced Určitě doporučuji dát nějaké rozumné množství, protože on dokroje opravdu velryba, vyžaduje docela hodně zdrojů, já mám osmi jádrový procesor, takže jsem mu vyhradil dvě jádra, 4 GB ramky, něco na swap a tohle jsem musel dokonce čas, časem zvyšovat. Přejdeme na podkartu File Sharing. Tady doporučuji nazdílet všechny disky, které máte a se kterými pracujete. Nejsou tam potom žádná, žádné problémy Jakmile provedete změny, tady se rozsvítí tlačítko Apply and Restart, klikněte na to a Docker se znovu zrestartuje. To je ze základních nastavení všechno. Teď trocha teorie. K čemu je Docker dobrý? Docker umožňuje uvnitř vašeho počítače vytvářet další virtuální počítače s přesně nastaveným prostředím uvnitř. To znamená konkrétní verze nějakého softwaru, která komunikuje na nějakém konkrétním portu a podobně. Díky dokru pak odpadají takové ty typické problémy, kdy každý člen programátorského týmu má jiný operační systém a potřebuje připravit prostředí, například PHP v konkrétní verzi, Apache s nějakým specifickým nastavením a podobně. Postup, jak toto prostředí připravit, se bude systém od systému, dokonce verze systému od jiné verze, bude lišit někdy poměrně podstatně a připravit takové prostředí je tedy poměrně složité. Díky dokru tyto problémy odpadají. Můžete například svůj kód testovat v pHP čtyř různých verzí relativně bez problémů. Stačí jednou vytvořit správný dokrový kontejner nebo kontejnery. A e, o nic dalšího se nemusíte starat. Dokr tyto problémy nahrazuje jinými problémy, o kterých předpokládáme, či doufáme, že budou menší a méně častější e, než ty původní. Při práci s dokrem se nejčastěji setkáte se dvěma základními termíny. Prvním termínem e, jsou obrazy neboli images. Ty představují nějaký konkrétní systém či kus softwaru, například Ubuntu, Debian 10 nebo Apache, v nějakém konkrétním specifickém stavu. Tyto obrazy, vy si můžete buď to vytvářet, buď to z jiných obrazů nebo úplně od základu, sepsat podrobný recept, jak ten obraz připravit, řádek pořádku nainstalovat jednotlivé nástroje pomocí například AppTaged a podobně. A nebo existuje centrální repozitář již předpřipravených obrazů, kde najdete prakticky jakýkoliv, aspoň trošku, používaný software. Podle těchto obrazů se pak vytvářejí tzv. kontejnery, což jsou konkrétní instance těch obrazů běžících na vašem počítači. Ty kontejnery můžete spouštět, vypínat jednotlivě i v nějaké skupině. Můžete jim otevřít specifické porty a komunikovat s nimi zvenku, vlastně ze svého počítače. Pokud to neuděláte, tak ten kontejner je vlastně uzavřená krabička, do které se jen tak zvenku nedostanete. Takovým nejznámějším repozitářem pro již hotové obrazy je e, takzvaný Docker Hub, Na něm najdou prakticky jakýkoliv, alespoň trochu používaný software, například Apache pod názvem HTTPD nebo MYSQL, Adminer, PHP a spousta dalších. Pojďme si na PHP ukázat, jak to vypadá. Vidíme, že to je oficiální obraz. Vytvořený pravděpodobně přímo e, autorem tohoto softwaru. Najdeme tady nějakou dokumentaci, jak to spustit, jak to nastavit a podobně. A tady v záložce text neboli štítky najdeme všechny zveřejněné verze e, tohoto obrazu. Je opravdu velké množství. Díky těmto štítkům já mohu do svého dokru stáhnout obraz nějaké konkrétní, například velmi archaické verze, tak 5.3 už tam nebude, 5.4 s Apačem dohromady vidíme a tady mám dokonce i příkaz, jakým ten uh, image stáhnout. Pojďme se podívat na nějaký konkrétní příklad. Poslední léta je oblíbeným nástrojem Rabbit. Rabbit MQ, což je nějaká fronta úkolů, Nemusíme teď zabíhat do detailů. A když bude moje PHP aplikace RabbitMQ používat a potřebovat ke svému fungování, tak mám v zásadě dvě možnosti. Buď to si to zkusím na Windowsech nainstalovat z nějakých instalačních souborů, exáče a podobně. anebo si právě mohu Rabbit rozjet jako službu v Dokru. Pojďme se podívat na ten druhý případ. Celý postup, který tady budu ukazovat, bych vyčetl nějakým způsobem z dokumentace, která je k tomuto obrazu připravená. Když se podíváme do štítků, tak jedním ze štítků je tři management, což znamená, že to je nejvyšší trojková aktuální verze spolu s administrací. Právě tento obraz budu chtít nainstalovat. Potřebuji otevřít příkazovou řádku nebo terminál. Ve Windows tak učiním pomocí cmd enter. A začnu psát příkaz, který bych právě vyčetl z dokumentace k tomu obrazu. dokr run pomlčka d, dvě pomlčky name, nějakým způsobem si ho pojmenuji, třeba myRabbit. Pomlčka p, 8080, 15672 s dvojtečkou. Co to znamená? To znamená, že ten kontejner nebude úplně uzavřený, bude mít jeden otevřený port. Z mého pohledu, to znamená z vnížku, to bude port 8080 a ten je namapován na port 15672, což pokud používáte Rebit, tak víte, že je nějaký standardní port, na kterým komunikuje právě administrační rozhraní. A teď název toho obrazu v centrálním repozitáři. Když se podíváme, jmenuje se RabbitMQ a když chci nějaký konkrétní tag, tak ho oddělím dvojtečkou a napíšu název toho tagu. Takže Rebit mq dvojtečka a já chci tři pomlčka management. Tam enter. A objeví se mi tato chyba, to jsem udělal schválně, protože dokr nemám puštěný. Toto se objeví, když jste zapomněli pustit dokr. Já ho tedy pustím, tak mám ho znova puštěný a zkusím spustit ten samý příkaz Enter. Teď mi říká, že nebyl schopen ten image najít lokálně, takže ho stahuje z centrálního repozitáře. Většina obrazů se skládá z několika různých částí, takže každý, každá z nich se teď stahuje. A hotovo. Můžu se podívat do Docker Desktop. Vidím, že mám tady nově v kontejnerech, kde jsem nic neměl, tak mám jeden běžící kontejner. Můžu se kouknout dovnitř tím, že na něj kliknu. A tady vidím, co se děje na příkazové řádce toho kontejneru. A vidím, že server startup complete. Teď, když otevřu v browseru localhost, 8080, což je přesně ten port, který já jsem si tady namapoval. Mohl bych si ho namapovat na jakýkoliv jiný port. Dám Enter. Tak tady mám administrační rozhraní Rebita. Když se vrátím zpátky k Rebit MQ, tady dokumentace na HubDocker. tak tady mám někde informace o přihlašovacím jménu a heslu a je to guest guest. Já ho tady můžu zadat. a mám funkčního Rebita nainstalovaného na mém počítači na jednu jednoduchou příkazovou řádku.